No, zdravím. Si dáme takovou kulturní vložku po Smíchově. No. Takže frčíme, přemístujeme se z betonárky po starým Smíchově na smíchovskou benzinku. No, takže zase ty pivovary, smíchovský pivovar. Tady to opravdu mám rád, tyhle. Proklatý mostek, 3,4 tady doprava, jinak by to bylo rychlejší. Za mladé ještě se starou liaskou a se starým brandejsákem, tak tady jsem couval. No. Takže tadyhle první to bude doprava. Doufejme, že to bude jako minule, přes benzinku. Máme náš kultovní Vyšehrad. Démonický. Ještě jednou. Yeah.
jste kultovní místo. Bydlej ty v těch lodičkách nebo v těch houseboatech. Jako Bruce Willis. No. Jedeme. Už tam budeme. Ty housebotky. To je ty vole, tohle to tady. Bagr připravený, couvá tam akorát, tak je to paráda. Tak pak říky tady něco ještě zatím vytvářejí, Joši. Je naše stavba. Takže na Ložíno, tam jsem nic netočil, tam byl docela chaos. Z výjezdu taky, takže jižní spojka, směr prostě Černý most a mělo by to jakž tak šet. Takže jedeme a popili kávu. Snědli moravský koblížek a je mi fajn. Tak uvidíme, co se naskytne po cestě. Sluníčko svítí, krásných tyho 3 stupně, pohoda. Takže tady je to rapnul vlastně zde jedničky z vrchu a uvidíme, jak to tady bude vypadat. Zatím to vypadá, že to je v pohodě. Thank you.
koukám, máme první Krešovici. Jo, by mu bouchla guma. To je na dělení. Já jsem se ptal prej, ale dneska zrovna odzupla. No, ty budou potřeba. Podivu to tady jede normálně, všechno úplně, už jsem na laňáku úplně bez problémů, opravdu to, buď to je někde zaseklý, jo, vlastně ona je bouračka na tom nájezdu k jižní spojce, hlásili na ty rampě, víš, od D1 dolů k Vršovicům, nebo kamion tam je odstavený nebo něco, tak proto to je takhle, no. Je sluníčko dobrý. Ten sjezd tady je dobrý na tom, na Radonice. To není ten chaos tady od Mekáče. Tady to teda stojí trochu. Takže šup doleva. Asi tohle je hrozně odršku. To je přísný. Lese. Tankodrom po Rusákách a pohoda. Nazdar, Staník! Čau, čau!
Ale máte to pak, až vykoupíš v objíždě prázdnej kolem letiště, jo? Sype se to do ty první ulice? No. A pak až vysypeš, tak pak doleva a vůbec to k letišti a tam po ty asfalce zpátky, jo? Prý bude dostávat dneska, teď mi říkal. Jo, on to říkal minule taky už, no, že to takhle jde. Dobrý. A i to bylo dobrý. Ty se koukám na starý kolena, ještě vyspíš do předprací. No, já se vyspím, jenomže vy už dávno pijete pivo a ještě jezdím, vole. Ty vole, nekecej. Ty já dneska taky začínal pozdě, chaos na Smíchově. Já vás viděl, jsme začínali spolu, no. To točíme čtyřikrát, vole. No vidíš, je pohoda. No, to je 400 km a hurá dům. No, díky jo. Primerečku, opatrně a... No. Takže to byl kolega. Máme aspoň přesnější data. Asi dobře zapršilo, ne? Pršilo. Jo, už je tě pátek. Jsme tady. Jo, tohle čeká Ráďa. No, tohle další pozůstalosti. Ale tady to teďka asi vypnu, nebudu tady dráždit. A... Ty vole! Jdeme na to. No. No, jak to tady vypadává. Ne, prostě mi to tady připadá, že se tady normálně zastavil čas, když tady sem vyjedeš do tohohle místa. Tak tam to nikdo nemá co dělat, že jo?
No. Takže mise splněna tady. A prčíme. Prčíme. Asi rozloučíme a tady to nechám chvíli běžet, protože je to tady pěkný. Milovická stopka. Není nic. Tady taky nic. Kremme. Tady nacvičuje. To byly kluci, to byly holky, ale to je jedno.